Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem Zeri Stellaris. Na Kirillu se nám dokončuje poslední loď z flotily. Ale asi budeme muset ještě vyrobit další. Kde je flotila? Ona teprve míří na opravu. Aha. Kolik máme lodí? 15 lodí. Je málo. Málo. Horší, že nestíháme. Klandrax class. Co je Klandrax class? Jsou úplně stejný, ale. Klandrax Galaxy Raider. To pořádnou flotilu. Jinak to nevidím. Jinak to nevidím, pořádnou flotilu. Když to nejde hrubou silou, půjdete ještě hrubší silou. Problém je, že prostě a jednoduše přicházíme o energy kredity. Na Kirillu se nám ustaví teda betharianská ta elektrárna, která by snad měla brzo nás z tohoto mínusu dostat. Jako super by bylo, kdybychom zabrali tohle. Stavíš už? Nestaví, teprve přijel. Bych potřeboval postavit další outpost tady, na Rigelu. Na Rigelu by byl outpost, který by spojil naše dominium. I když možná bude stačit na Tatanze postavit kolonizovat planetu. Ale to fakt nevím. To fakt nevím. Jestli by to stačilo, to nebude stačit, to bude málo. Co pak se děje? Obadinové u nás postavili ambasádu. Dobře, co pak plánujete, pánové? Jedinou planetu, kterou teďka, jediný dvě planety vlastně, které teďka můžeme osídlit, tak je na Zarimu a na Tatanze. To jsou jediný planety, které teďka můžeme osídlit. A ani nevím, jak ta Tatanga vypadá, kolik tam toho je, budeme malinký. 11 políček, ne, ty bláho, bojujeme i o planetu s 11 políčky. Jsem měl, to teda radši asi tady vezmu Zarim trojku. Jinak totiž tady nic není, že jo? Continental. Muset zkusit tady ještě. Tady kdyby byla planeta, to by bylo super. Tady nic není. Research complete. Výborně, můžeme odstranit quicksand basin. Takže, co si... Wow, Unlik, máme rare technology. Oslava čistoty. Co pak nám to dává? To je budova, speciální Monument of Purity, který nám bude přidávat plus 10% happiness. Plus 10% happiness, to je fajn. Ty rare výzkumy je dobrý asi zkoumat, když se vám naskytne příležitost, protože ta se samozřejmě už opakovat nemusí.
Tak, tady si to staví. To je tady. Kdy bude dostavena vegetariánská... Už bude dostavena vegetariánská elektrárna? Už je dostavena vegetariánská elektrárna. Akorát já tam nemám populaci, sakra. Já jsem to stavil na prázdném políčku, že jo? Samozřejmě. Sakra. Ale vezmeme tam tohodle. Výborně. Můžeme upgradeovat hnedka. Jsem ho vzal z engineeringu. Budeš tam. Můžeme to upgradeovat na 2. Ani jsem si nevšiml 8. Přidá ještě 2 kredity. To je super. To je super. Tak, musíme se tady podívat na naši flotilu. Přijela další korveta z Dexalonu. Posily z našich kolonií dorazily. Darlonova flotila opět v plné síle. Musíme to zkompletovat. Ještě teda s touhle. A mimochodem to meržování těch flotil nedává smysl. Já samozřejmě. Podle toho, co psali, by, když označíte dvě flotily, tak podle toho, která je dole, tak podle tý se to pojmenuje ta nová flotila. Ale občas to funguje a občas to nefunguje. Tady to zase nefungovalo. První kirilianská flotila. Máme 605 military power. Využili jsme téměř veškerých našich prostředků ke stavbě této flotily. Flotila má 19 lodí, 19 korvet. A Darlon, až jediný admirál, jí povede do bitvy. A už jedou. Alien Species Procurement. To je zajímavý quest. Ředitel muzea exobiologie na Kirillu zadal žádost o vlastně jakoby nalezení nebo odebrání několika živých mimokirillských forem života. Tyto bytosti byly spatřeny na vlastně na obyvatelných světech, ale jsou obtížné, ale dej si je obtížně zajmout. Bude to vyžadovat plné prostředky vědecké lodi na dlouhou dobu. No, vzhledem k tomu, že my toho teďka nemáme moc co na zkoumání, tak můžeme začít. Ona nám to přidá docela dost věcí. Mimochodem, kde se to nachází? Kolik toho, ježiš, kolik jich je? 7. Tady. Až tady. Hlavně, že v tom questu se psalo, že to byly surveyed. Že už jsme surveynuli ty světy. Tam se asi nedostaneme. Pičky. V nějakém systému jsou 2. No dobře. Tak začneme něčím tady. Máme nějakou volnou teďka? Až prozkoumá tenhle systém, tak se na to může jít vrhnout. Aspoň pár jich uděláme. Ono nám to něco přidá a bude to stačit. Tak. Oni můžou jet napřímo s Amgatory. Jo, s Amgatory můžou jet napřímo, což je fajn. V Birzunu se dokončuje Frontier Outpost. Myslím, že na Kirillu bychom mohli začít stavět kolonizační loď. Která pojede na Zarym 3.
Myslím, že nadešel čas kolonizovat Zarym. Tak, nadchází chvíle pravdy. Uvidíme, zdali budou mít flotilu vystavenou. Zdá se, že ne. Vzhledem k tomu, že tedy jejich lasery měly teda brutální dosah, až sem dosahovali a naše zbraně budou aktivní asi až odsaď, tak to bude zajímavý. Možná by bylo vhodné si počkat na nový štít, jestli někdy vynalezneme, ale to bude trvat roky. Darlone, jdi na to. Jsi dvouhvězdičkový generál. Možná jim už nebudeš dlouho. Tak, flotila vyráží. Trošku ji popoženeme. Kdo vylevloval? Oscar, super. Co se nám postavilo? Na Kirillu. Co se nám postavilo na Kirillu? My jsme upgradeovali tu elektrárnu. Jasný. Můžeme tady něco stavět? Nemůžeme. Můžeme na Dexalonu něco stavět? Oni migrujou na Kirill? Proč migrujou na Kirill? Oni vůbec nejsou happy. Tam musíme postavit... To ještě nemůžu postavit. Já to vlastně ani neskoumám, že jo? Ne, zkoumám. Ale to bude trvat ještě 2 roky. Sakra. Oni migrujou na Kirill. No tak to je bomba. Proč migrujete na Kirill? Number of delays, faction is migrating Kirill. To mě štve, že oni tam prostě nedávají ten důvod, proč. Hele, nevím, snižuje trošku ta věc, že my můžeme pročnout všechno, ale my pročneme jenom Xenos, jasně 10 let to nebudeme moc změnit. To jsem si vybral teďka blbej čas, ale 60%. Dobře. Věc se má tak, že proč tady ale není, proč oni dostávají jenom že bychom tam zavedli propagandu 10% happiness na 10 let za 150. Nemám na to. Ach jo. Jak to, že oni habitability udává, jakou máte maximální možnou happiness, což je 80%. Proč? Ty lidi mají jenom 60%. Co jim ubírá 20%? To tady není nikde vidět. Co jim ubírá 20% na štěstí. Proč? Zkusíme tam dát guvernéra. Bych chtělo nějakýho, který má nějaký plus happiness. Ale ten Dakalenex má minus 33% jako ceny najímání vůdců, což by bylo docela fajn. Já slave otroky nechci.
získává rychleji zkušenosti. Vezmeme tohohle, potřebujeme trošku šetřit. Potřebujeme trošku šetřit. Hele, plus 2 happiness nám to přidalo. 62%. To je furt takový na prd. Dobrý, nic. Wow, šajt. Dostal zásah. Jeden zásah a celý štít je v háji. Celý štít je v háji. A třetina, pomalu třetina života. Naštěstí se netrefil. Au, šajt. To je ještě horší zásah. Ou. Palte! Palte! Zjíčte je! Nice! Darlon je přijel! Wow, engineering research plus 180. Mimo krylská lodinice, která byla použita ne kirlianským dominiem, ale The Great Disciples v jejich křižácké výpravě proti nám byla zničena. Někteří z kultistů byli zajati a utekli v záchranných modulech, ale byli vlastně zachyceni našimi silami, včetně jejich hlavního inženýra. Jeho znalost lodinice, nebo jeho znalost pokročilých technologií lodinice se ukázala být jako neocenitelná. Na neštěstí jsme taky zjistili, že charismatický vůdce kultu opustil lodinici před několika týdny. A to je, on je ona na své nové vlajkové lodi, ještě mocnější variantě mimozemských lodí, které zde produkovali, vyráběli. Vojenská rozvědka usilovně pracuje na zjištění polohy tohoto plavidla. Skvělý, ale mám takový pocit, že tady došlo k bugu, protože tady měla být jenom jedna ta stanice a ta druhá se pak z ničeho nic objevila znova, jakmile jsme jakoby zničili, jo, my jsme zničili prostě tu flotilu, že? Což byl jeden quest a druhý quest bylo zničení té lodinice. A my jsme zničili tu flotilu a nenou bůho prázdho se objevila druhá lodinice, která tam předtím nebyla. To je podle mě bug, tam mají to jako ještě docela těžce zabugovaný tu hru. Znič to, Darlone, poslední loď. Přišli jsme, ještě jsme nepřišli o ani jednu loď. Darlone, ty bláho, ty jsi vůdce. Ty jsi admirál par excellence. O ani jednu loď jsme nepřišli. I když teda Falder 2 to tady schytal brutálně. Kdo to ještě schytal? Deklor, Kluven. Ale jinak pohoda. Korvety Galaxy Rider Class se osvědčily. Vodour vyleveloval. Research, máme Cold Fusion reaktory, výborně, budeme moci dát nové systémy. Hele, co je tohle? To mining drone laser. Using strong focus lenses in combination with oscillating firing frequency to create laser strong enough to mine asteroids. This technology is valid as an option. K čemu to je? Focus mining laser cut through ship hulls as easily as they carve through asteroids. Aha, to je jakoby nějaká... Nějaký lasery, který se teda, jako jsou těžerský lasery, ale můžeme je normálně využít k boji. Ale koukám, že tam píšou, že nám to tady zůstane, i když si vybereme něco jiného, takže to tady necháme. Zatím se tím nebudeme zajímat, tohle taky nechceme. Power Hub. Power Hub. Ten dělá to, že produkuje 3 energy kredity, ale zvyšuje produkci energy kreditů o 10% na té planetě. To znamená, že třeba my tady produkujeme 28 energy kreditů. Takže kdybychom tady postavili Power Hub, tak z Kirillu bude vlastně hlavní planeta energy kreditů. Celým našem domíniu. Největší produkce, největší producent
energy kreditu. To by nebylo špatný, ale to by nebylo špatný. To samý třeba na Dexalonu, tam to není tak, tam je jenom dva. A na Kluxaredu tam není nic zatím. Tady jsem rád, že hele, tady postavíme elektrárnu. Tak, no a nebo druhou možností je postavit Quantum, teda Physics Lab, což je ta laboratoř. To bych chtěl strašně, ale tohle se mi zdá jako dost dobrý, což nám podpoří teďka rychleji zase nárůst energy kreditů. Takže vezmeme tohle, je to poměrně i rychlý. Survey complete, kde? Tady. Tak bych prozkoumat tohle sto. A mimochodem potřebuju další. To je tady. Počkej, ne, nebo jo? Jak dlouho tam vydrží ty trosky ještě? 1169 dnů, to je v pohodě. Tak jo, tak takhle. Kyrilianská flotila. No a z toho trosky nejsou, hele. Z tohohle trosky nejsou. To byl bug. To byl fakt bug. Dobrý, běžte se podívat sem, jestli tam náhodou něco není. No a pak tady hezky půjdeme po těch Kyrlianech. A už jsou. Guvernér Eduardo zemřel ve věku 55 let. Jo, za to mohly ty drogy a ten alkohol. Drogy a alkohol. Eduardo to přeháněl. A teď nám zemřel. Budeme muset najmout nového guvernéra. Dronafek. Jaká to náhoda? Dva dronafekové si tady... Food plus 10%. Hydroponics farm build. To bych tam mohl tohle bych mohl dát, ale tenhle by se hodil spíš na to, na... Tam by se hodil spíš na Kluxaret. Tam nemám žádnýho. Fu 10%. Plus 2 happiness, minus 5, minus 6, plus 10. Hydroponické farmy budou rychlejc. To by mělo trošičku pomoct, aspoň. No a Eduardo teda zemřel, na Kirillu budeme muset vybrat novýho guvernéra. Koho nám to... To je to zase tenhle ten... No tak buď to bude získávat rychleji zkušenosti, což jako to fakt nechci zase a... A jinak mimochodem ubývá mi hodně influence. Ale dost teda. Jak jsme na tom na Kirillu s sídlem? Na Kirillu jsme hodně špatně s sídlem, takže musíme tohodle. To zvedlo jídlo, hele. Z jednoho na tři, super. Trošku rychleji poroste ta populace. Paráda. Tak, systém surveyed, kde? Tady, dobře. Hele, tebe stáhneme na Tatangu. Novodor půjde vyzkoumat ty trosky. Sice je to strašně daleko teda, ale budíš. Tady jsme postavili ten Frontier Outpost. Hele, že ten Frontier Outpost jde nějakým způsobem tady, že jo? Že jsem to poto. Ne, není tady. Defense Platform, Frontier Outpost tady není. Frontier Outpost je prostě daný.
Ten asi nemá žádný, no má nějaký minimální zbraně asi jenom. Ta loď, tohle z té Frontier Outpost. Ten má asi jenom nějaký, tady jedno dělo koukám. No, má jako docela slušnou firepower na to, že by mělo mít jedno dělo, ale asi to tak je. My můžeme totiž tady postavit takhle military station a vybrat si defense platform. Koukám, že tam měli v tom ship designu taky bug, protože tam psalo, že to ještě bude brát minerály. A to nebude. No, ale tohle z toho bychom teda mohli zrušit, ne? Disband. Co to udělá? Nic by to teoreticky nemělo dělat. Možná tady lehce posunout, ale ne nějak zásadně. Nebo tady spíš lehce posunout. Ale vypadá to, že to nic nedělá. Takže to je super, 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 super. Tady jsme žádnou flotilu nepřátelskou neobjevili, takže jedeme na Karastu, kde si poradíme s Amébaba, který už nám tam dlouho trčí a otravují život. Construction shipy. Můžeme začít konstruovat. Tady tyhle si chci. Systémy, sakryš. Tady zabereme aspoň trojkovej ten. Trojkovou stanici zabereme. Tady taky bychom to měli dodělat. A na Dexalonu, dá se něco stavit na Dexalonu, kde nám vzniká, hele, tady nám vznikla populace, ti migrujou teda z nějakého důvodu. Jsem nepochopil, proč migrujou. To nevím, jestli to někdo ví, proč migrujou, tak mi to řekněte. Pravděpodobná lokace vlajkové lodi kultistů. Průzkum hlubokého vesmíru, nebo spíš jako sondy na průzkum hlubokého vesmíru zachytili slabou subprostorovou emisi ve hvězdném systému, která je konzistentní se stopami motorů mimokrylianských lodí, které používají kultisti, prostě ty chyby, ach jo. Chybějící vlajková loď kultistů je pravděpodobně tou příčinou tohle signálu. Měli bychom vyslat síly na prohledání tohoto systému, hned jak to bude možné. Tato loď a její charismatický vůdce, nebo no, v podstatě vůdce, jsou příliš nebezpeční, abychom je nechali jen tak uprchnout. Ready the fleet, připravte flotilu! Kde jsou? Kde? Počkej, ale ono mi to jako neřeklo, kde jsou. Tohle mě štve už, mimochodem. Tak, přestaň mi blikat tady. Space Ameba. Kde zachytili ten signál? Možná to musím odpauzovat, aby si to... Ne? Ne, zdá se, že ne. Prostě ne. To bude muset přijít asi někdy příště. Hej, Darlon si poradí s Amébama. By neměl být problém. Jsme zase v mínusu, je bomba. Ale co se dá dělat? Tak, znič je, Darlone. No a Novodure, ty si tady jdi zkoumat hezky trosky. Darlon si tady zabojuje a nám se postavila kolonizační loď, která pojede do Zarymu.
Jsme v mínusu. Jsme v mínusu kvůli té kolonizační lodi. Ou. Ou. Ou, ou, ou. Iknur Rval vyhlásili rivalem Obadino. Obadiny. Já myslel, že jsou to kámoši. A oni to asi kámoši úplně nejsou. Možná protože se kámoši s náma. Despotic Empire, oni jsou Divine Mandate. Plutokratic Oligarchy, ale Padlies. A Divine Mandate. Ty jsou na tom stejně. To jsou asi spojenci tohle možná. A ty jsou kde? Holy Windar. Holy Windar je... Tady dole. Takže v podstatě Husko je sevřený, a jsou všichni sevřený. My bychom chtěli být s Huskama, kámoši. A svíráme Iknur Val, ale Iknur Val asi budou z Holy Windar, kámoši, a svírají Husko. A teďka to vypadá, že Iknur Val a Obadinové se příliš nějak neshodli a trošku se pohádali. No. Naštěstí tady máme trošku místo, musíme zlepšovat vztahy s Raltekem. Takže tam postavíme, asi zrušíme u Iknur Val ambasádu. Ty vztahy takhle budou asi víceméně stačit. A ambasádu dáme sem. Protože ten severní soused je taky takovej, jako nechci, aby byl moc roztahovačnej a rozlejzačnej. By nebylo dobrý. No a tady se nám teda bojuje. To by nám nemělo moc... Oh, ono to ignoruje štíty. Ne, neignoruje. No, ignoruje. Shit, Darlord, ty jsi porazil flotilu a přístav kultistů a Amé by ti zničej lodě. Tak, zniče. Pal. Výborně. Přišli jsme o dvě lodi. O dvě. Jsem měl možná nechat opravit prvé. Hele. To bylo... Určitě... To bylo spíš správné rozhodnutí to nechat opravit, než teďka s tím útočit. Takže hnedka jedete zpátky domů na Kyril. Necháte se opravit. Možná... nevím, jestli nabereme nový. Možná ne. Tady máme neaktivní budovy. Jo, oni se přestěhovali, co ty parchanti. Proč se přestěhovali? To jsem nepochopil. Kam se přestěhovali? Sem se přestěhovali? Je to možný? To necháme takhle. Special project complete. A Obadinové vyhlásili za rivaly Iknur Val. Hej, jim to vrátili. Special project, ok, to je tam to jsou ty mimozemštění, nebo mimokrylianí vlastně, a 188 a jeden specimen collected. Tak, ty bych směl jet asi... Prozkoumej tenhle systém ještě. A kolo... My ustavíme na Zarymu 2 tady. No, to je taky na hovno. No jo, ale není tady nic lepšího. Sem. Místo toho Society. Protože tím pádem... Tady budu dostávat bonus. Když to postavím tady, tak bych to musel všechno zrušit a postavit tam něco jiného a dostával bych bonus jenom tady a tady. Takže jo, dáme to sem. Problém to bude s jídlem. To bude hodně velký problém.
No a blížíme se pak už k momentu, kdy budeme zakládat sektor. Protože se blížíme k maximu planet, který můžeme spravovat, což je 5, budeme mít 4 planety. My jsme splnili teda. A to pak bude zase úplně něco novýho a něco jinýho. Red lasers, blue lasers, physics research plus 25%. To jsou ty lasery, co oni měli na těch lodích. Co to je? Teďka zkoumáme ty trosky z nich. Ježíš, tak se... No, proto. Bude asi rychlý pak vyskoumat ty lasery, už víceméně. Dobrý, hele. To myslím, že stačí pro dnešek a pro tohle video. Tady by to chtělo tu platformu asi. Uvidíme. Každopádně já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z éry Stellaris. A máme nový guvernéry. Takže si vyberte, kterou planetu chcete spravovat. A případně stále zbývá pojmenovat některé planety. No, dvě. Kyril necháme Kyrilem, ale jestli chcete pojmenovat tady planety, případně tu novou, Zarym 2, tak můžete. Případně design platformy se dá pojmenovat. A nebo jestli chce někdo pojmenovat těžerskou stanici, taky může. Tak ještě jednou díky a mějte se. Čau.